Takže ahoj lidi, tady vás moc vítejte, tady už 20. dílu z naší série na hru Prototype. Minulý díl jsme se postarali o to, abychom měli centrál města, abychom tam dovezli ten plyn, který se dostane, má dostat do podzemí. Abychom zničili nákazu v podzemí. Potřebuju samozřejmě převlek. Tak jdeme na věc. Jsem extrémně nápadný voják, co spadl právě 100 metrů vysoko. Okay. Let's see what we can shake loose. Musím... Takže to musím ochránit, chápu. OK. Tak to bude zajímavý. Jsou tu tanky, je tu všechno. Ne, hydry ne. Nebudou tady hydry. Dobít severní perimetr, jo? A jak asi? Já nemám vybavení jako ostatní. Moment, hoči, já jsem jeden ze supervojáků. Jsem možná trošku menší, ale jsem supervoják, určitě. A ty jsi můj. Další. A sakra, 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 útočí na pumpu. Útočí na pumpu. Nech ho vyhrát. Půjč mi tu bazuku. Já to s tím raketometem zvládnu líp než ty. Jak je to bazuka nebo raketomet, kámo? Nemůže to být obojí. Já vím, že je pod útokem. Takže se snažím se s těma hajzlíkama vypořádat. Kolik těch lovců tady kurde je? Chcípni. Prostě nemůžeme bojovat. Super! Pumpa je zničená, ale jak asi mám bojovat proti lovcům, když se nemůžu změnit zpátky, aniž by mě ti vojáci napadli? Tak dáme se do práce. Super. Tolik lovců jsem potřeboval zrovna. Tady jsi, hajzlíku. Tak se ukaž. Ukaž se, lovečáku. Co pak nelíbilo se ti moje malý My little surprise? Huh? Do you like... You doesn't like big heart? Nebudu se snažit mluvit anglicky, nebo ještě nějací znalci v komentářích budou umět líp anglicky než já a ještě mě budou poučovat půl hodiny. Chcípni. Motherfucker, go to hell. Go back to the hell, bitch. Teď jsem popravdě rád, že se nemůžu změnit na lovce, když je vysaju. Ale já jsem sejmul svýho vlastního týpka. To se zrovna hodilo. Máš nějakou zbraň? Jo, máš. Bude užitečná? Nejsem si jistý.
když bych byl radši za raketomet, ale dobře. Chytej. Radši si vezmu auto, to je... Počkej, špatný tlačítko, Ne. Počkat, oni bojují za mě? To jako můžu používat i své schopnosti snad, když jsem v jejich blízkosti? Ne, nebudeme to pokoušet. Ale zdá se, že jim nepřijde podezřelý, že umím házet vozidla po nepřátelích. Ale dobře, když jim to nepřijde podezřelý, já jsem akorát spokojený. Jo, proč by Alex Mersey chtěl sám osobně zařídit, že to vyjde, ne? To by bylo trochu podezřelý. Takže to musí jít leda tak super voják, který je trošku menší, ale je to nový prototyp. Tak, cípni. Díky. Ne. Ale jsem jeden z vás, hoši. Oni mě ignorovali. Prebojovali s tímhle týpkem. Kdo to je? To není jeden z nás. Jo. To zjistil až teď. To až teď zjistil, že nejsem jeden z nich, jo? Potom, co jsem házel po nepřátelích auta, tak až teďkom zjistí, že nejsem jeden z nich. OK, teď k tomu, že nejsou mý spojenci. Hej, chcípni. Tak. Zhůru dál. Další otravný lovec je tady. Potřebuji odlákat tam ty dva týpky. Hej, jsem tady. Uhu. Ještě, že reagují na mě, když zaútočím. Hej ty, jsem tady. Nechcete jít po mně, lovci? Počkat, tam je jeden vůdce. Super. To jsem potřeboval k životu. Jednoho vůdce lovců. Přestanete po mně útočit? Po nich útočit? Díky. Hoši, střílejte. Ty sráče musíme zabít. Uhu. Arich je už mrtvý. Dobrá práce, pánové. Musíme dál pokračovat. Další je tady, týpek. Sakra. Teďkom. Odhalit se, nebo neodhalit? Chcípni. Hele, lepší by už nabylo, když bychom měli ty skurvený vrtulníky. Hele, další taxi. Chcípni. Tak pojď. Dej mi životy. Hej, ty. Ani to neskoušej. Lovče. Hej, tady jsem. Ten parchant. On byl silnější. OK. Až se objeví vrtulníky, přebírám velení nad vrtulníkem, jasný? Ach jo, musím začít od začátku. Ne, druhá vlna. Kde jsou vrtulníky? Budu jeden potřebovat. Ne, sakra. Ona už je z půlky poškozená a to teprve začínáme, že jo? Super. To jsem potřeboval. Víc poškozených věcí. A víc lovců. Měl jsem si vzít jeden ten tank. Jo, nejspíš měl. Kam si mě to sakra odpálil, kámo? Chytej! Ještě jednou chceš? Chceš bojovat pěsti versus pěsti? Tak pojď. Máme tu vůdce. Tak, nejdřív sejmout ty malý hajzlíky, pak sejmout ty velký.
Jo, to většinou je pravidlo číslo jedna. Nejdříve zabij malý, pak zabij ty obry. Jo, je to základ vlastně skoro každého boss fightu. Tak pojď. Ještě jednou? Uhul, jdeme na to rychle. Máme tu nějaký vrtulníky? Ne! Já jsem nechtěl. Chtěl jsem, aby chcípli. Prostě chcípni. A dej mi životy. Kelly. Hodnej, díky. Rychle už já odvedu jeho pozornost. Jdeme dál, rychle. Ne, kamaráde. Ty tady nebudeš útočit na tu kůňku, jasný? Nebudeš. Tak se pojď pro mě, když chceš tak akutně mě zabít. Jak mohl tím, že na mě naběhl, jak mě mohl zabít, prosím? Jenom taková zajímavá otázka, která by mě extrémně zajímala. Má někdo z vás výbušniny? Ty. Tak ty mi vem tohle. Jop. A až se objeví nepřátelé, tak to bude efektivní. Už nejsem tak nápadnej. Uhu, mám 3 rakety. Takže měl bych ho sejmout lehčej. Jop. Ale on měl raketomet. Přestaň opakovat hrdinovou hlášku. Dobře, nechám to. Dalších pár otravů, ale vůdce osobně. Tohle parchanta musím sejmout za každou cenu. Hej ty, tady jsem. Chceš souboj, máš ho mít. Tak pojďte po mně, hoši, ne? Pokud máte dostatečný koule. Ježiš, já zapomněl, vy jste mutanti, vy koule nemáte, haha. To byl nejblbější vtípek, který jsem kdy mohl províst. Hej, hoši. Zase to nebudeme přehánět, ano? Zase to nebudeme přehánět. Všeho s mírou. A když není míra, tak radši se nesnažte o nic. Cípni. Jsem super voják. Mám elitní výcvik, který jsem podstupoval 100 let. Teda... Voják, co by podstupoval výcvik 100 let? Vážně? Ach jo. Kdo toho lovce vymyslel? Ach jo, tenhle je moc silný. Musím se vymlouvat na všechno. Kecám, nejsou tak silní, ale... Ale musím si dávat na ně bacha. Keep the pump operational. Počkat, schválně. Stejně, načte se mi to zase tady. Stane se něco, když se změním v Alekce? Ne, oni mě budou dál pomáhat. Protože jejich prioritou číslo jedna je udržet čerpadlo naživu. Já jsem vedlejší. Tak pojď. V tom případě je to mnohem lehčí, než jsem čekal. Když jejich prioritou, když oni ignorujou všechny a všechno. Aha, to asi hodně vysvětluje, to mě mohlo docvaknout už podle toho, že jim nevadilo, že zvedám auta nad hlavu a zabijem lovce. Tak pojď. Tebe si vystaju. Hej tady, otravo. Uhni mi z cesty vojáků. Zabij ho, díky. Jak oni mě kompletně ignorujou, level ignorace 100. Tak pojď, otravo. Zabijte ho, rychle. Střílejte rakety, hoši. To zabírá. Uhněte z cesty. Nechte to na profíkovi. Já s tímhle parchantem už jednou bojoval.
Přesně jí třikrát bojoval. Tak. A je po něm. Rychle změň se. Ty vado. Rozhodli se hodně rychle zaútočit znova. OK. Měním se zase zpátky. Změň zpátky identitu. Rychle. F6. Máme. A teďkom zabít toho lovce. Uhněme z cesty. A jo. Toť k mýmu geniálnímu plánu. Mě nezabijete. Hoši, věřte mi, já se vám hodím. Nechte toho. Není jeden z nás. Udržte čerpadlo. Braňte čerpadlo, to je jediný, co musíte udělat. Najednou poslechnou a ignorujou kompletně moji přítomnost. A co když zautočil na čerpadlo, ha? Biomasa máme. Další protivník. Tak pojď, lovče. Tak pojď, vezmu si tebe. Můžete toho vydržet ještě spoustu, ještě když jsem tu s vámi. No tak. A teď. Věřte mi, už já jsem profík. Kamo. Profík. Profík neznamená, že zabiješ ty, co ti pomáhají, sakra. Uhněte. Potřebuji trochu biomasy. Pozor, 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 pozor. Pojď, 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 pojď. Jako... Tebe si vysadí. Jen tak pro sebe. Tak. A regeneruj mi životy. A další nepřítel je tady. Hoši, zemřete prostě. Co to je za pohyby těch lovců? Nepamatuju si, že by tohle uměli. Tak pojď. Pojďte, lovečáci. Mám chránit krvavý toxin. Jaké ctě nádoby. Co? Další alfa lovec? Další lovec z té velitel lovců? Sakra. Tebe zabiju taky. Stejně jako všechny tvoje kámoše. Cípni. Sakra. Hoši, pokračujte v boji. A odlákám ostatní. Ne. Tyhle jsou tvý kámoši, ty se nezabíjej. Hodnej Alex. Další si ty. Tak pojď. Alfa lovče. Sedíš se furt tak nadřazený? OK, nedivím se ti. Tak cípni. Právě si přeskočil místo, kudy jsi měl jít. Cípni. A teď jsi v regenerační fázi a teď tě můžu vysát. Tak pojď. A sakra. Sakra, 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 to se nevypočítal. A kurva. To jsem zrovna potřeboval. To myslím jako ironii. To jsem zrovna k sakru potřeboval. Tyhle ty otravní chapadla.
Já to budu potřebovat vrtulník. Počkat, F6, rychle. Musíme si jim ten vrtulník, abychom ho měli pod kontrolou. Oh, mi se selhala, chápu, kontrolní bod. Rychle, nikdo si nás nevšimne. Až začnou útočit, tak nás zase nechají na pokoji. Tak. A je to. Teď mě nechají na pokoji a budu ukradený, že jo? Budu nejdříve potřebovat vrtulník. Sakra, nemáme vrtulník ani raketomety. Musíme ho sejmout rychle. F4 pro brnění. To nebylo brnění. Sakra, to jsou alfalovci. To je ještě horší. Zase mrtvej, vážně. Už si vymyslete něco originálnějšího. Počkej, když se změníme, tak oni zavolají posilení, je? Když proti ním budu bojovat. Ha? Je on i tvé. Dobře, teďkom už jsem jim ukradený zase. Tak, cípni, hydro. Prostě se proměň zpátky. Sejmi tu hydru. To je priorita číslo jedna. Ne, alfalovci jsou prioritou číslo jedna. Tak pojďte, hoši. Dva obří alfalovci, super. Já jsem potřeboval ke štěstí dva obrovský parakanty, co jsou silní. Elizabeth se vůbec tím nesere. Tak pojď. Asi můj. Pojď. A už jsem ho vysal. Teď ty, pojď. Hej sem. Hej lovče, tady jsem. Pojď si pro mě. Chceš ještě bojovat? Tak pojď. Ukaž se. Poražte ty hydry, hoši. Všechno ostatní je mi úplně uprdele. Hydry jsou prioritou číslo jedna. Sejměte hydru a sejměte všechno. Tak pojď. Ty jsi mi ale otravná chapadlová potvora. Tak pojď, ještě chvilku. Tak, ještě? Chceš ještě přidat? Tak pojď. Nechci ještě další ránu, tak ještě poslední. Tak, tohle je moje poslední nabídka, dobrou chuť. Další potvora, pojď, tady jsem, ukaž se. Jsem rád, že jsem zjistil, že můj bič je účinný na ty hydry. Musím to jenom pořádně načáračovat. A pak už budu kompletně spokojený, protože proti všem ostatním útokům je imunní. Ne, nestoj tak blízko od tý toxinový pumpy. Tak, teď pojď. Ještě kousek. Ještě kousek. Zap ho. Pověz si na to máš. Ještě kousek. Tak, poslední vlna, díky bohu. Přeměň se, rychle. Tohle by bylo pro dnešní všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau. Teďkom atka scéna. Fuck is that? Elizabeth? What is she?
Tohle je kurva nějaký vtip, ne? Ještě musím bojovat s Elizabeth Greenovou. To si necháme pro příští díl, jo? Tak zatím čau.